tu? Vystoupil jak zase Jošin Kulavský. Ale to už to auto udělá automaticky samo, víš? Ale já jsem zjistil. Ale já jsem to zjistil, po čem jdou na letrý MH, ale to jsem otočil. Máme už nové nápady. Je tam. A foto. No a to uvidí. No. Fuck it. Oh, yeah. Give me a key, oh. Yeah.
například 120.